Dámy a pánové, milí diváci, nádherné, krásné, ničím nerušené, pochodové a slunné dobré ráno na TV Čechy. Dnes se nacházíme v Hlinsku v Čechách a vy nás posloucháte. A posloucháte nás proto, protože my jsme se přijeli podívat do oční kliniky nebo centra, jak chcete, a také optiky Oftex Hlinsko v Čechách. Ano, Železné hory jsou nádherné, Vysočina jako takový kraj úplně skvělý a sami vidíte, že dnešní dobré ráno je plně slunné. Každopádně oční centrum Oftex nás bude zajímat v dnešním dobrém ránu, také optika, klinika a tak dále. Poslechnete si pár rozhovorů se zaměstnanci oční kliniky Oftex tady v Hlinsku v Čechách a další informace na vás čekají. Vám všem krásné dobré ráno z Hlinska. Hlinsko disponuje jenom pro vaši zajímavost 9600 obyvatel. Každopádně poměrně známé Hlinsko v Čechách, kde se dnes také nachází TV Čechy. Webové stránky, facebookové stránky vám jsou k dispozici, takže sledujte TV Čechy. Tady provádíme takový doplňkový oční vyšetření, je to perimetrie, to je přístroj tady naproti mě, tam se provádí vyšetření zorného pole, je to hlavně u glaukomatiků, anebo v rámci screeningového vyšetření, anebo třeba perimetrie se dělá i vyšetření na řidičský průkaz. Aha. Takže to je jedno vyšetření a pak máme ještě vyšetření OCT takzvaně, a to je optická koherentní tomografie. Je to už takové nadstandardní vyšetření, kde teda se vyšetřuje zadní segment oka, dělají se foto v řezech a vyšetřuje se zrakový nerv a sítnice. Krásně jste nám to popsala, takže všechno to vyšetření potom vlastně se konfiguruje k tomu, jestli se posílá na zákopná operace třeba Pardubic, Kordovi, ano, to tak, určitě, potom se přesouvají ti pacienti tam. A nebo i v rámci prevence, a nebo u těch, já nevím, vyšetření glaukomatických nebo makulární degenerace u nemocnění. My tady máme spádovou oblast, Kotěbořsko, s Havlíčkovou Průmyslem k nám jezdí, ze Žďár nad Sázavou, takže celá spádová oblast. Takže rodiče se zajímají o to, jak určitě, mají děti oči. Vlastně dneska se vyšetřuje už screeningově na mateřských školách, kdy dělají různá vyšetření a pak dávají doporučení těm rodičům, aby teda navštívili očního lékaře. Takže i od těch nejmenších pacientů vlastně máme záchyt už tady a můžeme je vyšetřit. Výborně. Jsou tři oční optiky, které jsou teda dvě ve městě, které vlastně nemají teda očního lékaře. My jsme jediný, kde vlastně teda máme oční optiku plus rovnou očního lékaře. Ano. Takže bych řekla, že těch lidí prostě chodí nejvíce sem. My jsme se na to podívali trošičku i z hlediska historie, to znamená, že zhruba 10 let už to tady všechno funguje, je to možné? Tady je to 11. rok, tuším, a předtím jsme byli ve městě
ale bez optiky, pouze jenom oční centrum a optika nebyla naše. Pak jsme teda našli prostory a přestěhovali jsme se sem, kde vlastně se vybudovalo nové zázemí plus teda... Krásné zázemí. Nejdřív to byla taková menší optika, tam v té zadní části. Potom jsme to asi během 2-3 let předělali na to, abychom to zvětšili, protože ta optika byla už hodně malá. A opravdu těch lidí bylo jako moc, takže jsme to pak takhle společnýma silama předělali, aby se nám tady lépe žilo. A... Krásně. Jo, jsme moc spokojení. Těch lidí je opravdu hodně, ta spádovost je veliká. Není to jenom Hlinsko, ale spousty okolních vesnic, takže těch lidí je tady opravdu mraky a jo, je to pro ně vlastně výhoda, mají tady lékaře a rovnou vlastně jdou k nám, nemusí do města pro brýle, my je tady vlastně i změříme. Jsme tady vlastně každý den, v oční optice máme otevřeno každý den, máme dva dny, kdy jsme tady dlouho do 6, jinak končíme ve 4 hodiny. Lékař je tady 3x, 4x v týdnu, jeden den jsme bez lékaře, z důvodu laboratoře, aby se mohl dělat perimetr OCT. Takže ten jeden den vždycky je teda bez lékaře, ale jinak jsme tady, dá se říct, jako v návaznosti na toho lékaře, protože, jak říkám, ty lidi jdou k lékaři a lékař je následně odesílá k nám, takže ta optika vlastně funguje, tak nějak se propojujeme s tím očním centrem, aby jsme tady byli. Pavla Budrochová s námi, Pavle, my ti děkujeme za dnešní dobré ráno z Hlinska v Čechách, no a tak samozřejmě děkujeme. Přejeme dalších úspěšných x let a minimálně těch 10. Děkujeme.